Jsem tady. Ahoj. Čau, ahoj, čau. Tak tady to je boží. Super. Má to hotový. Tady má k tomu ještě kšil a záchrana. Paráda. Skvělý. Bomba. Slepejš, otoč to na mnicho! Tak ahoj kluci a holky, je pátek 10. ledna a my bivakujeme nedaleko Hailu a pojedeme se podívat do bivaku Dakaru, kde mají kluci dneska rest day. To Dušana Drdaje navštívili fanoušci. Ti mu přivezli novou helmu, protože původně měl špatný model, který nepřešel přes přejímky. Chtěli jsme si ji zkusit taky na hlavě, ale máme daleko větší kebule než Dušan. Řekněte sami, není nádherná. Tak jdeme se mrknout, jak vypadají Musy po maratonské etapě. Krávky vypadají líp. Ajaj, ty vole. Ty vole. Takže kluci a holky, jsme tady u Ervína Krajčoviče. Kdybyste chtěli vidět, kde je Mišáková motorka, tak je tady. Tak jdeme se podívat na největší borce téhle soutěže Original by Motor, to znamená absolutně bez asistence. Snad tady potkáme Járu Romančíka, Davida Pabišku. Ahoj, ahoj, tak tady je jeden z nich, právě to tady říkám. Tady jsou ty největší zabijáci.
Dave sundává gumu, nejde mu to. Tak jsme přišli pomoct. A už mu to jde. Se na to podívejte, kluci makají o 106. Ahoj. Je to z té Kristýny. A tady máme Atilu. Jdeme vyzkoušet dakarský sprchy. Tak jsme ve sprchách. Tady jsou sprchy, tady někde je Jura. Tady Jura! On zabrabe! Ty pič! Milan Engel! Adam Pešl! Adame! Karel poslední. Jsme přijeli na point, kde kluci tankujou. Kluci, to je fantastický, my jsme teďka přijeli akorát. Jak to jde? Já vím. Jak to jde? Čau. Tak kluci, akorát jsme stihli Dušana Drdaje a Jaromíra Romančíka. To je super. Tyhle, to je super, tyhle, že jsme vás stihli tady. Vy jsme teďka přijeli, tyhle, před 2 minutama. Bomba, tyhle.
Tak kluci a holky, jsme teďka v cíli se podívat z té etapy. Tamhle zrovna přijela Cristina Guterres. Dáči. Tamhle vzadu je. Tamhle vzadu je. Davide! Čau, Dave! Čau kluci. Zdar, jaký to bylo? Čau, vole na hovno. Čau, Borče. Čau. Čau. To máte tam byly páry nějaké? Bylo se mi dobře. Tam vzadu. Ne. Teď za tebou není nikdo, No, teďka. dobrý, teď jsem mu odjel, víš? Jo. Teď není nikdo. Před tebou je Romančík jel. Milan přijel, ne teďka. Jo, teď jsme viděli, my jsme třeba teď přijeli právě. Z toho vylezl Mius, víš? Jasně. Tak jsem rád, že jsem tu dojel. I'm fucking happy, I'm here. Byl nějaký šutr někde, pát nebyl žádnej. Dva. Asi kolem? Jeden větší, no, jsem taky dorvanej. Red Bull a děkuju, jsem moc hodnej. Takže jsem dobitej. Domova. No, tak to bych si dal. Děkuju. Ty kráso. Co ruce? No, strašný. Já už je necítím vůbec. Ale já jsem v cíli, teď kdybych chtěl kurva porávku, tak to dojedu do toho bivaku. Já nevěděl, jestli to udrží, prostě jsem to risknul, ale ujelo to 200 km, ale v písku, takže já můžu být šťastný. Kdyby byli šutry, Tak jsem v prdeli. Takže 200 kiláků si na tom jel, jo? To, co tě ještě potká, ty vole. Já nevím. Ty vole. To byl ten osnáč, viď? Ty vole, no. Potom řetěz. Potom ten řetěz. Ty vole, teďka tohle sto. Nebo to dojedu, ale takhle plnej a měl jsem to úplně uprdel, já už chtěl být tady na konci. Mně to bylo úplně jedno. Ty vole. Já už ani neviděl. Špla tma, ještě já mám to zrcadlový plégo. Jo. Ty už je stmívalo. No. Jenže já věděl, já jsem ztratil waypoint a já jsem se nevracel, to bych třeba 20 minut zakufroval a v té tmě bych byl v prdeli, takže jsem se rozhodl, že radši ho obětuju, než abych šel po tmě a někde zabloudil, nebo se tam někde vysekal ty kluci, co jedou za mnou, to bude bída. Ty vole. A ještě za tebou je hodně motorek, viď? Aha. Ty vole. Třeba 50 tam bude, 60. Ty vole. Ty krás. Ty vole. Hoši, vole. Jak to pak sbírají, když už je tma, ty vole, to není prdel, vole. Tam spali v dunách, já nevím, někde s 4-5 dny, No, tam zůstali prostě ty kluci. Ty vole. Máme v cíli Jirku Brože. Jirka Brož. Jsou tady. Máme tady kamiony. Holanďáci druhý. Nám na Masíkově autě.
před váma přijde, říká, tam je hotovo. Čau, čau, tam je vrakoviště. Tam bude průse. Nevím, jestli jste to slyšeli nebo ne. Kluci říkali, že na trati je obrovský vrakoviště. Paráda. Dobrý, zmáknuto. Jsme v cíli, Dušana Drdaje, Jaromíra Romančíka. Paráda, jsou živí, zdraví, na skvělých místech. Připadáme si tady jak lovci tornád, protože vůbec absolutně nevíme, kde to je, ty mapy nejsou, neexistují, je to tajný, utajovaný, protože samozřejmě je to orientační závod, takže nikdo neví, kde je ten cíl. Prostě musí se strašně složitě a těžce hledat. A pozor, pozor, máme tady asi Milana Engla. Honza Brabec je v cíli! Karel Trměný je v cíli! Adam Pešel je tady! Čau! Pojď tam něco říct, kamaráde! Ty vole. Dobrý, paráda, seš tady, živý, zdravej. Dneska to bylo nejlepší svezení, co jsem tady měl. Skvělý, paráda. Krát jsem 3krát zakufroval, když jsem tam hledal výpůj, ale nasrát krásný svezení. Svez jsem se prostě. Paráda. Máme ho tady, konečně jsme se ho dočkali, Jirka Brož. Máme tady Jirku Brože a přijíždí Šoltis. Jirko, zdar, tak odpočinul jsi dneska. Čau. Čau, čau. Super, jsi v cíli? Byl pád. Nevypadá to dobře.
na start. A takhle se nás tady předjíždí Kristýnka Guterres. Takže takovýhle my tady máme rána. Možná jede Štefan Svitko. Takže by konečně Dušan Drdaj, vypadá to, že jo? Dušane! Tak holky a kluci, přeju dobré ráno na startu z Riadu do Haradu a máme tady na startu prvního Čechoslováka Štefana Svitka, tak držíme mu moc palce, ať se mu to dneska povede. Štefane, ať ti to vyjde! Tak, abyste neměli jenom nudné starty, tak ještě se budeme podívat do zázemí. Teďka to pískání, co jste slyšeli, to je ten Sentinel, to je vlastně přístroj, který těm jezdcům dá vědět, že vedle blízko je nějaký další stroj, nějaká další mašina. Tak tady dostávají čip. Kolik má ten Jirka Broš, jestli tady náhodou ho nikde neodchytím. Jirka Broš má 92. Tak nevím, jestli tady někde bude. Tady mají ještě takový malinký catering. Kontrolují, jestli mají zapnutý helmy. 92. No a tamhle už ho vidím, tamhle vidím Jirku. Jirko, co koleno? Co koleno? Lepší, lepší. Jo? No tak super, paráda. Držíme moc palce. Důležitý, že to půjde. Děkuju, vážu si toho. Měj se moc hezky. Tak teď se startuje už po půl minutě. Jirka Broš z nějakého 81. místa. Ale je dobrý, je dobrý. Protože to je silničák.
jezdil okruhy. Šoltes jede. A je to tady, máme tady kamiony. Ano. Asi zřejmě snadné. Tady Dušana Drdaje. Ajaj. Prokop. Milan Engel. Tak kluci tady už zapadli asi po třetí. A už snad pojedou.
Tak ruka Adama Pešla. Kluci, takhle vypadá Dakar. 100 kilometrů. Adame, jsi borec. Jsi náš borec největší. Tak jsem v Šubajtaji v bivaku. Před chvíličkou jsem se viděl s Adamem Pešlem. Tak jsme probírali ten pád. Kde jsem ho zvedal. Má chudák úplně roztrženou dláň. Tak snad už to ty 2 dny zmákne, že se nic nestane. Jdeme se podívat znova, jestli nám dají něco k jídlu, nějakou mňamku. Pretty simple to understand, and the song remains the same as Chucky is back. He's going to sign his autograph on the board yet again for indeed stage number 10. Only 2 more boxes to go, leading the way 16 minutes 31 seconds over Toshot. Out number 600 from the Czech Republic, Martin Matsik, František Tomášek, and David Švanda joining us on stage again. Thanks for the insight. Martin, František, David, MM Technology. Let's get the picture out there as well before we let you go and take advantage of the Šubaita night. Gentlemen, look forward to seeing you out there tomorrow. Dobré ráno všem. Právě se oblékáme. Protože jsme se probudili a zjistili jsme, že jsme si postavili auto na noc přímo na startu. Jdeme přeparkovat, tady budou stavět cíl. Tady jsou všichni už připravení na start. A tady máme kamarády z Riádu. Čau. Ahoj, ahoj. Čau. Jsme na Dakaru. Hezky. Start je odložený. O trochu čeká se až trochu padne mlha, opadne. Mělo se startovat v 7 ráno. Přejezd byl nějakých zhruba 100 km. Přišly SMSky, že pokud do 2 hodin nebo to odložení bude trvat víc než 2 hodiny, tak tu etapu zruší, tak uvidíme. Říkal jsem si, že byste možná chtěli vidět celý závodní pole. Tak to s váma jdu projít, protože stále se čeká tam Daniel Sanders a Lucas Benadives, Dušan Drdaj. Tak takhle to vypadá, když se čeká. Motorky vedle auta. House, Ricky Brabec. Tady jsou kluci. Tady máme Jirku Brože, ahoj. A nejlepší pozor, nejlepší jezdec tady. No, on jede letos s malým mini.
Tady máme Honzu Vrabčáka. Čau. Tady máme kluky. Štefán. Ako som sa nahol, tak z jednej vlášky z pieskovej do druhej mi prišlo koleso, stálo to je zraz. A potom som ten rozbuk chytil a odtrhol som ho celý a potom za myšákom som došiel, to sa nemohol ani navigovať. Tak tady jsou všechny kluci, všechny naši kámoši. Čau, čau kluci. Tak, takhle to vypadá. Je čtvrtek večer, jsme v bivaku v Šubajtaji. Tamhle vrcholej přípravy na zítřejší vyhlášení. Tady jsou kluci z Original by Motul. Dave Fabiška dáme zády k nám. Bohužel dneska vypadl Šoltis, no. Škoda, škoda. Dakar tady má i takový minimarket, tak se jdeme do něho podívat. Chleba není? Není. Není. Tak se nedá nic dělat. Chleba rohlíky nejsou, no. Daniel Chucky Sanders. Well, that was the question we were kind of talking about every single day, Chucky. How far will this... Dneska je 17. ledna, pátek a vrcholí nám Dakar 2025. Jsme v cíli, u cílové rampy a za chviličku tady máme první motorkáře. Tamhle je Dušan. السادسة من رالي دكار في المملكة العربية السعودية والنسخة 47 في تاريخ هذا الرالي العريق. All right, two more representatives of the same team. Kajda Schrott out here for the Czech Republic, number 94, Dusan Derdaj.
joining us on stage, and alongside Dusan, we welcome number 97, also for the Qaid Ashrat team, Jaromir Romanchik. معنا في الدراجة التي تحمل الرقم 94 التي تحمل الرقم أعزائنا 43 في هذه الأثناء. هذه الدراجة من فريق اس بي موتو بوهيميا من جمهورية التشيك. معنا ديفيد باتيستا الذي أنهى رالي العام الماضي ونجح أيضا هذا العام من هنا رالي هذا العام أيضا. And we're going to welcome number 18, representing the Czech Republic for Stoyland Racing, Jan Brabec. معنا من فريق يان برابك هذه الدراجة، وهذا الدراج الذي يعتبر أحد أبرز الدراجين التشيكيين الذي يحتفل أيضا باحترام كبيرة من المشاركة في الراليات الصحراوية على متن دراجته KTM 450 رالي ريبليكا. Proud of you, man. You're the best. Okay? Nothing happened? I just now remember. You don't remember? But no, last time you were with us. السقاط في دكار عندما كانت تستضيفه أمريكا الجنوبية. تدريجية وتيرة تأديته منذ ذاك الحين مع إنهاء رالي دكار بالمركز الخامس العام الماضي، وهدفه طبعا كان هذا العام الاستفادة من خبرته الكبيرة ليحقق المزيد من التقدم في التأدية على سيارة فورد رابتر هذا العام. All right, well, looking at our next car on deck. Jednou si startoval za mnou a říkal mě, pojedeme spolu, já mu říkal, ne, vole. Jeď, vole, předjeď a jeď, protože, vole, já ti fakt stačit nebudu, vole, odjede jinou stopu a máš to, jsi borec prostě, co umí jezdit na motorce, to je super, namakej víc na té navigaci, budeš za Milánkem hned, vidíš, že jo, jeď, a Milánek, legenda, ty vole, jsi strašný borec, Milán, fakt, všechna čest, klobouk dolů, kluci, já jsem dostal tu šanci se tady k vám podívat a nakouknout tady do toho světa. A jako ze vší pokorou musím říct, že vole, prostě všichni, co tam jedou na tom čele, ty vole, že to jsou vypalovači, že to vole kalej, je to topka. Já jsem si zahrál na dobrodruha vzadu a chtěl jsem to dojet a jsem happy, že se mě to povedlo. I když vole 20 hodin penalizace vole mě posunula o 10 míst, ale dojde 60. nebo 70. Je úplně jedno, já jsem happy, že jsem dojel. To byl cíl asi, ne? Hlavně. Takže s pokorou jsem vám všem chtěl říct, že velký respekt všem, co to tady rok od roku jako absolvujete a si se do toho pouštíte znova Milánku, tobě ty vole tolikrát a jste si jsi porec, vole. Když se ptali na startu znova, říkali, tak co další rok, pojedeš znova? Já jsem říkal, hele, já se tady poprvé. Ano, v duchu jsem říkal naposled, ne, v tomhle světě nějak zůstanu, ale říkal jsem si, jako pro mě to je složitá otázka, běžte se zeptat Milana Engla, pro mě to je jednoduchý, je po 11. víš, že to bude po 12. možná, no, takže tak asi, no. Takže jo, kluci, chtěl jsem se tady jenom zastavit, všem vám poděkovat, byla tady skvělá atmosféra, Erwin je skvělej, máte skvělýho šefa. Jo, děkuji. Jo. Asi. Jste v kontaktu. Jo. Počkej, já ještě něco můžu říct k Jirkovi. Já Jirky obdivuju, jako, že dokáže, že takový závod, jak jsou třeba Hořice. Kdo to viděl někdy, tak ví moc dobře. Já si myslím, že to je takový malý Dakar na silnici. Takže Juro, ty jsi pro nás jako podle mě taky borec, který dokázal objet jak Hořice vítězně několikrát, tak i Dakar, kamaráde. Takže to si myslím, že jsi takový dvojnásobný borec. Děkuji. Já si to vážím, si přijel. Fakt. Ty jako Jiří Brož. A mrzí mi, že jsi dojel teda, jo. Že nejdeš příští rok. سيارة تبدأ شوفوا برافو ألف مبروك. إذا دكار كانت جديدة بالنسبة لها العام الماضي عندما شاركت في الفئة الكلاسيكية وتمكنت من اجتياز خط النهاية بنجاح في المركز 63 العام الماضي، وقادت كما تشاهدون أعزائنا واحدة من أكثر السيارات الأقوال الأيقونية.
فريق ارتيم ايضا ضمن فئه فوزه. هنا عم نشوف المركز الثالث في فئه التراك طبعا لهذا الفريق. افضل نتائجه كانت العام الماضي المركز الثاني، هذا العام المركز الثالث. نتيجه ولا اجمل. الفائز بفئه الشاحنات تصفيق العام الماضي يفوز من جديد. معه الملاح فرانسيك توماسيك من التشيك وديفيد سافانتا. الأولى له كانت كملاح في عام 2013، وبعد فوزه بأربع مراحل في عام 2023 اجتاز خط النهاية. مستمرون مع فئة الشاحنات. الأحجام بالضبط. هنا شاحنة فريق فش من جمهورية التشيك معنا المتسابق توماس فرانتني والملاح بارتلوميج بوبا والميكانيكي جارومير مارتينيك. هذه المشاركة الثامنة. للشاحنات. والآن شاحنة تاترا كارل بوسليدين، لوكاس كافاسينكا الملاح والميكانيكي فيليب ستروبانيك. هذه المشاركة الأولى لكارل بوسليديني في رالي دكار، ومع ذلك تمكن من الوصول إلى خط النهاية. شاحنة أيضا تتبع للصانع الملاح فلاستيميل ميكيش، الميكانيكي توماس سيكولا. لم يشارك العام الماضي السائق مارتن، شارك سيلوتس 6 مرات سابقا في رالي دكار من العام. Czech Republic, let's welcome together Jaromír Romansík. إذا أعزائنا في المركز الثالث في فئة الموتول الأوريجينال جارومير رومانيفيتش من جمهورية التشيك على دراجة KTM 450 رالي الريبليكا. The stage invited by David Castera to do so. We welcome the rider finishing in second. Ladies and gentlemen, 3. أوتونيت للدراجات النارية عيمانويل جيليس من رومانيا. People of Shubaita, are you ready? Are you ready to welcome the champion, the winner, number 4, representing Australia, Daniel Sanders! Now he raises the trophy, your Dakar 2025 champion, Daniel Chucky Sanders. تصفيق حار لثلاث الأوائل في جهة الدراجات النارية في رالي دكار. يلا هو من استعراض حرق للإطارات. The ultimate domination of Martin Matsík, František Tomášek, and David Španda. He's up in the sky. Wow. ارفع بالسماء، ارفع عالي. Takže ahoj holky, ahoj kluci, posílám poslední video z naší mise. Vidíte sami, začíná večírek, pneumatiky už hoří a já se jdu bavit. Mějte se krásně a příští rok na Dakaru. Čau.